Uy. ¡Tiro! Dobře, Dané. Dobře, Dané. Dělej! Roj! Míro! Skoro. Pomalu, pomalu. Tak dlouho se jdu. Pojď ještě, Kubo. Ale tam nikdo není. Furt. Vláda, divu, Andy, divu! Udívej se, ale. Dobře. Ne. A jo! Ještě! Jo, máš čas? Zabal to, Míro! A centruj! Přesně, Míra! Může pustit, Míra! Vyšívačka! Ježíš, pojď ještě, Kuba, od sebe, tak! Dobře, dobře! Dobře, Kubo! Dobře!
Ne, 0-0. Počkej, počkej, moment. Ne, nedali go. A Míro, Míro, běž do něj, hlavou, dělej! Ty vole, dělej! Je tam! Do nic, kluci! Zabej! Míro! Tome, v klidu pro sebe, neodaj, neodaj, poslíchej to! Překopni to, vole. Dobře, výborně!